Dneska je 8. května 2017 a mám pro vás takový oznámení. Nechte mě ho vysvětlit. Je mi 17 let, rád fotím, rád natáčím videa a proto dnešním dnem začínám tvořit nějaký obsah na YouTube. Jelikož mi YouTube připadá asi jako nejlepší platforma na sdílení nějakých svých videí, my se teďka vrátíme o pár hodin nazpátek a užijte si video. Dneska se udělalo aspoň konečně trochu pěkně a tak jsem si řekl, že si vytáhnu kolo, trochu se projedu a čirou náhodou mi před chvilkou volal kamarád, že se nechci stavit, takže za nějakých 5 minut by se měl být u něj a jak se trochu nestíhám, takže se vám ozvu potom. Já teďka tady teda pro vás hledám tu krytku na mikrofon, jo, já nevím, jestli to je krytka, je to prostě takový kožíšek, určitě víte, jak to vypadá, je to prostě na těch velkých mikrofonech vždycky, ale na ten digitální foťák, na ty prostě malý mikrofony, to tady nemůžu najít. Ahoj. Ahoj. Točíme. Cílo. Klikej na ně. Lidská kreativita nezná mezi každopádně, že jo? Že jo? Jo. Že jo. Tak jo, jdeme teda už Alberto, já jsem si koupil Milky Up, vanilkový mlíko, skoupil ty. Teda extra jemné, čokoládové, kukuřičné, boží sušenky. Boží sušenky, a kam teďka jdeme? Teďka jedeme na trip někam do prdele, ani nevím, jak se to tam jmenuje, ale bude to tam určitě dobrý. Bude to tam určitě bestovní a jo, to není nedálkový. OK, už jsme tady. Jsme tady, ty vole, jdeme na to, hej. Nevíš, kolik to má metrů, jak to je vysoký, to tady bude asi napsat, ne? Když nás se podíváme, ojím. Ale to teda veliká pejška. Rozhledná no, 25 metrů, ty vole. Pohoda. Jdeme nahoru. Bude zábava. Kluci už jsou nahoře, já jsem teprve tady dole, protože já už nemůžu. Já trvám, kámo. Ty, oni už jsou nahoře. Jako zatím vypadá. A je to ještě vejš. Kámo, kde jsi? Sorry, hoši. Tak jsme tady. Jak už to tady dlouho mi řekli? Ty vole, asi ale plně. YOLO King. Jo, jo. That's right. Sledujte. Jak to je? Potržitko a Honza. A jo, potržitko Honza. 18 příspěvků, 81 sledujících. Jo, jo, jo. Ráda. Už jsme teda slezli a tady vede cesta do bunkru. Tak tam jdeme, hoši. Jdeme se podívat. Ty vole, to je malý. Dobrý den. Jste na probudce v podzemí? Ne. Takhle, sem se nemůže, nebo co? No, nemělo by se. Ježiš. Prohlídka podzemí už totiž šla teďka, takže můžete se tady podívat. Jo, my jsme se chtěli podívat na kanál. Jo, my jsme si chtěli jenom zastřížet a takhle. Ale... Teďka můžete takhle hezky do stran, tady tím nahoru a dolů. Ty vogo. Cíle, to je vymakaný. To nevím. To je vymakaný. Běž se tam postavit ještě zastřížený. Tak jo, tak já tam jdu, tak počkej. Já to mám rád. Tak počkej. Tak střílej. Debil. Tak jo, tak kam teď jdem, hoši? Co je, někam do prdele, kam? Do Polska. Do Polska. Do Wrocław. A kurva. Nevím, tyve, kam by se mohli jet, no. Tady už ale nic asi jako, co nic nevím, dobrýho není, ne? Tady... Jo, Honzo, kde to jsme? Ty vole, vůbec jsem kámo, hele. Kde to jsme, Marťas? U přehrady. Jsme u přehrady Nemojov. Je to Nemojov, ne? Tle.
je fakt luxusní, určitě pokud nevíte kam jet, tak určitě tohle na odreagování je fakt luxus a vyjdeme na tu fotku, viď? Jdeme na fotku.